jinak tady byla záležitost těch velkých vodohospodářských investic, přehrad a podobně. Já si myslím, že už celkově těch velkých vodohospodářských investic v rámci České republiky jsme postavili dost vzhledem k tomu, jakou máme rozlohu, jaké máme zdroje vody, jaké máme množství srážek. A už bych se spíše klonil k tomu dále v tomhle směru nestavět. Neuvažuju, nechtěl bych jít ani do těch cest úplně těch, to asi každý se mnou, nebo víceméně skoro každý asi tady počítám se mnou, bude souhlasit, že takové ty plány dopravářské jako kanál, voda, Odra, Labe, Dunaj, že to je mimo mísu. Ale já si dneska ani nemyslím, že ty plány na ty přehrady nebo tady tyhle ty velké vodohospodářské infrastrukturní projekty, že jsou v zájmu betonové lobby, že si myslím, že ti lidé už si mají za to, že to je mimo mísu, ale spíš je to živené spíše těma konzultantskýma společnostma, jako je Sweco nebo Mott McDonald, že ty vlastně stojí za tím, že tyhle ty projekty jsou neustále diskutované, protože ono se to každých 5, 10, 15, 20 let otevře a vlastně oni znovu můžou zpracovávat různé studie proveditelnosti a podobně, takže já si myslím, že tam spíš tenhle ten vliv. No a potom částečně vy jste mě vzal trošičku vítr z pachet, já jsem se původně na to přihlásil a chtěl jsem se vrátit na pana zemědělce. Protože mně přišlo, že trošičku se snažíte bojovat takové bitvy, které jako už jsou z minulosti, jo? Jako, že se snažíte obnovit krajinu, která tady byla prostě před 100, 200, 300 lety, jenže vzhledem k tomu, jak se vyvíjí klima tady v té střední Evropě, jak jste vlastně vy správně podotkl a zmínil jste vlastně ten Balkán. Tak já jsem na Balkán hodně často jezdíval, protože já jsem tam dříve dělal horského průvodce, takže ty podmínky tam myslím celkem i docela dobře znám. A já si myslím, že bychom se měli trošičku možná inspirovat právě buď to tím Balkánem, nebo třeba si Pyrenejským polostrovem, nebo zeměmi, kde vlastně ten nedostatek vody je dlouhodobý, jakým způsobem oni s tou vodou dokážou hospodařit, případně se vykašla na to, jako když jste ukazoval tam ty vyschlý pole, tak mně přišlo, že třeba v těch regionech 500-600 km jižněji od nás by to byly prostě nějaký takový plány, porostly pichlavými křovisky s nějakou suchou trávou a nepásly by se tam žádný krávy, ale byly by tam kozy, případně ovce nebo nějaká drůbež nebo něco takového. A že prostě... Takže tohle jsem asi v krátkosti chtěl říct. Chci odpovědět kozy a poprosím o poslední dva stručné dotazy. Jenom k té naší snaze, nebo i mojí snaze, tak já jsem právě ukázal tam ten rozdíl diametrální. A jsme, jak to pole, nebo ty pole, které jsem tam vyfotil, tak ty naše pozemky jsou na stejné zeměpisné šířce. Jo, my jsme ve stejném pásmu, my jsme vlastně v jedné zemi, to není zase tak daleko od sebe. A vidíte se tam podstatný rozdíl. A my se vlastně to snažíme vrátit do stavu, aby vlastně ta krajina byla živá. Protože u nás bohužel ta krajina živá není. Když přijdete na pole a zadajete tam rejčan a najdete žížalu, tak je to v pořádku. Když tamhle v té půdě rejete, žádnou žížalu tam nenajdete, tak ta půda je na tom špatně mrtvá. Takže o tom to je. A zase prostě okolo nás v těch zemích, tak prostě hospodaří způsobem, jaký my tady chceme prosadit. Jo. A tady bohužel nás se přetrhla ta kontinuita. V tom ten bývalý ministr Jurečka měl pravdu. Kdy vlastně těm sedlákům to bylo odebráno, dělali to nějaký velký podniky, který to dělali způsobem nedobrým. A stále to tady přetrvává, protože vlastně, když se podíváte, kde je vlastníkem těch velkých agrárních podniků, tak to jsou většinou lidi, kteří vlastně v socialismu fungovali jako předsedové JZD, státních statků, a ty dneska mají ty akciovky veliký hospodaří na těch velkých lánech. A je to o to horší, že ve své podstatě získali
k tomu svému socialistickému myšlení. Ty západní mašiny, které mají ohromný výkon a dokážou to prostě ještě víc jako vydrtit. Jo. Když v 90. letech došlo k útlumu zemědělského hospodaření, tak najednou ta příroda začala ožívat. Tak vlastně biodiverzita najednou vylezla na úroveň, kterou nikdo nečekal. A v momentě, kdy jsme vstoupili do Unie a začali jsme proudit dotace, tak měli naopak vlastně neblahý vliv oproti tomu, čemu by měli sloužit. A vlastně tu krajinu a tu přírodu se likvidují. Takže ono si nemyslím, že to je jako nějaký donkichotský jako činění. A já ve svým podstatě jsem členem vlastně největší profesní sedlácké organizace, což je Asociace soukromého zemědělství České republiky. Nás je tam 7000 sedláků z celé republiky. A jsou to všechno rodinné statky, rodinné farmy, lidi, kteří hospodaří vlastně na svých prostorách. Většinou nemáme pronajatý nebo má menší plochy, máme pronajatý, většinou jsme na svém. Na rozdíl třeba od těch velkých agrárních podniků, kteří hospodaří na pozemkách, které máme třeba od malých různých vlastníků. A ty vlastníci bohužel nepřemýšlejí o tom, že dostanou nájem, ale ten nájem dostají za něco, že ten, kdo vlastně ten nájem platí, jak jim vybydluje vlastně ten prostor a vrátí ho zničený. Jo. A v tom je ten problém. Je to fakt potřeba změnit, jak dopadne špatně. Já jsem tady jenom ještě malou reakci k tomu většinu. Vy jste to sám teďka řekl na konci toho svého příspěvku. Tam existují variantní řešení, ale u nás je tendence jet za prostě takovým obvyklým způsobem, jak se to dávalo doteď. Jo? Vy řeknete, dobře, nebude Pěčín, Hradec nemá co pít, protože Orlice je znečištěná odpadem ze spoustou malých obcí. Teď to je varianta, tak se vykašleme na Pěčín a vyřešme to znečištění v Orlici a bude co pít? No to nejsou takový malý obce jako Chose, Ústí nad Orlicí. To je jedno, jak jsou, ale ne, ale je to prostě varianta řešení, variantní řešení. Podívejte se, když tam teďka v tom suchu tečou 2 metry kubický za vteřinu, ta voda je teplá 32 stupňů, tak já vím, že ta úprava na to upraví, ale to teda opravdu si dá zabrat. Jo? No, a stačí, aby tam něco havarovalo a ten Hradec bude. Ale pořád jako, jde o ty cesty hledat to jiné řešení, než je ta přehrada. No, proto říkám, že jsem to dělal, protože jsem dělal posouzení, co se dá dělat místo Pěčína. Dá se jim mít podzemní voda povodní Loučný, v tomhle množství, ale v té Loučný zase poteče půlka vody. To znamená, že ty lidi, kteří chtějí chránit tu Loučnou jako řeku, tak budou zase vyskakovat. Prostě vždycky ta voda někde chybí. A ještě teda bylo tady řečeno kvůli ochraně přírody. Ona se trošku blízká na lepší časy. Já nevím, jak znáte tu praxi biologického hodnocení, jak se tomu říkalo, podle paragrafu 67 zákona. Ono se to trošku zprofanovalo, protože to bylo nastavené špatně a opravdu na biologické hodnocení a končilo to u výjmenování chráněných druhů rostlin, žáb, hmyzu a tak dále. Ten paragraf se změnil od 1. ledna. Teď připravujeme metodiku na to, jak se bude nově to hodnocení dělat. Ono už se mu nebude říkat biologický, ale je to hodnocení negativních vlivů na zájmy ochrany přírody. Podle části 2., 3. a 5., ta 4. to je natura, ta už svoje hodnocení má. A ta část 2. to je obecná ochrana, která zahrnuje ne ty ptáčky a žáby, ta zahrnuje ekologické funkce, ta zahrnuje to, čemu David Pithart říká ekologické služby. A tam by se měly objevit i tyhle ty věci, na které se zapomíná, že prostě při tom hodnocení je potřeba brát to území, které je zasažené tím záměrem jako celek, ne jako nějaký detail, že tam prostě něco roste, ale prostě, že bude fungovat třeba v takovém případě celý to povodí. No, já bych chtěl říct takhle, že nejlepší, asi nejrozumější je vždycky řešit primárně příčinu a pak teprve následky. A největší problém náš je, že potřebujeme vyrobit vodu. Potřebujeme ji jakoby nějak získat. A to se dá jedině tak, čili déšť, to se dá jedině tak,
že bude naše krajina mít co nejvíce vegetace v co nejvyšší kvalitě. Tedy hlavně lesy, ale i teda zemědělská krajina, samozřejmě. A v co nejvyšší kvalitě, třeba co se týče lesů, to znamená v úvozovkách pralesy, prostě co nejvíc přírodě blízký lesy. Protože to ti funguje jako houba, která prostě, pokud zaprší, tu vodu nasákne, drží dlouho, po kapkách ji pouští do krajiny. To je to, co potřebujeme. Nepotřebujeme, aby ta voda rychle odtekla z těch lesů, udělala povodně a zmizla někde na návratnu. Ani aby se velmi rychle odpařila, ale potřebujeme, aby tam vydržela jakoby dlouhodobě a pomalinku nám přitýkala do krajiny. No a to u něj právě není tyhle ty co nejpřirozenější lesy. A co se týče zemědělské krajiny, tam to je obdobný. No, jinak já třeba jakoby dlouhodobě doporučuju, aby se v kontextu tohoto rozdělila jaksi krajina nebo lepšinou vodní toky na tři části, nebo na více části, to už je jedno. A tím se řešilo to, kde vlastně ten problém začíná vlastně tam, kde začíná jaksi teda kolouběj vody, to znamená nahoře. Protože voda teče ze zhora dolů, že jo, ne opačně. No a to je kde, to je tedy na těch horách, na těch kopcích. Čili, jak jsem říkal, rozdělit třeba například na tři části vodní toky. Nejpodstatnější je to, co je nahoře, to znamená ten horní tok. Tam by měla být krajina v co nejlepším pořádku. Co nejvyšší kvalitě, jak lesy, tak další prostě vegetace. A ta druhá třetina, tam už můžeme dělat určité kompromisy a té třetí části, tam už můžeme třeba i stavět případně přehrady, i když samozřejmě, jo, by teda neodkačila tak rychle, aby jsme ji tam zadrželi na tom konci. No, poprosím, máte dotaz ještě na panel, utíká nám čas. Taky každá otázka je zároveň i dotaz, takže to je jaksi irrelevant. No a jinak chci říct, že druhá věc, teda řešit ty příčiny primárně a ne ty následky. Pokud máte systém, který je kapitalismus, kde vlastně je každý kapitalista, no každý člověk je nucen maximalizovat svoje zisky a minimalizovat svoje náklady, což je to, co jste říkal vy, že prostě se hospodaří tak, že jakoby co největší lány, co největší lesní celky pokácet a tak dále, no tak samozřejmě s tím nikdo nic neudělá, je na ní si myslet, že v takovémto systému jakoby jdou chykocky proti tomu bude tak bojovat, to se prostě nepodaří a prostě ten systém je nemilosrdný a nic s tím nikdo neudělá, je to jenom taková jakoby zoufalost. Děkuji. Ale že tedy máte odpověď. No, ale můžeme končit, pak dám závěrečný slovo, pane Ještě. Ano, život, jestli jsi to chtěl. No, já jsem taky chtěl, ale tady panelista chtěl. To je důležitá reakce. No, už bychom skončili, že je čas na to, aby dal slovo panelistům a čas pro závěrečný slovo panelistům. Takže děkuji za vaše dotazy a poprosím ty jednotlivé panelisty o stručné závěry. Já bych teda rychle odpověděl tam na váš teďka ten vaše výroky, které jsem říkal, tam, co se týče těch lesů, tak konkrétně třeba měření, které jsou, tak vlastně smrkový porosty zachycují pouze třetinou vody, nezachycují třeba dubový nebo bukový porosty. Jaký smrkový lesy, že jo? No smrkový morku, který jsou na nepřirozených stanovištích. No samozřejmě, že to budou primaxový smrčiny, které jsou na horách, tak to je o něčem jiném, že jo? No, ale já mluvím o smrkových kulturních monokulturách, které jsou na nevhodných stanovištích, kde byly založeny prostě z důvodu ekonomického. Co se týče toho, co jste říkal, že ve své podstatě všichni, kdo podnikají, tak jedou na maximální zisk za co nejmenší náklady. Je sice pravda, že se všichni jako potřebujeme uživit a samozřejmě to podnikání má základ v tom, že vytváříte zisk, ale právě to hospodaření na zemědělské lesy i zemědělské lesnictví je rozdílný oproti jakýmukoliv jinému podnikání v tom,
že my hospodaříme s živou přírodou, s životním prostředím. A proto právě tam jsou ty dotace na to, aby jsme nebyli tlačeni do toho vytvářet ten maximální zisk bez ohledu na to, co se bude dít s tím naším výrobním nástrojem, což je ta krajina, což je ta půda. A proto ty dotace primárně jsou určený právě na jemnější způsoby hospodaření, aby jsme nedrancovali vlastně jakoby tu krajinu, nedrancovali tu půdu a nesnažili se o ty maximální zisky. A na to součet, bohužel, že u nás je to zneužitý a nefunguje to tak a dostávají ty dotace vlastně ty podniky, které vlastně likvidují půdu, likvidují vlastně krajinu, hospodaří způsobem naprosto nevhodným pro životní prostředí. Tak to je průšvih vlastně naší země, navolili jsme si vládu takovou, jakou máme a ta vlastně určuje ty pravidla. A není to otázka nějakého kapitalismu. Když se podíváte, tak vlastně ty velký rány a ta přetržená kontinuita, která tady je v této zemi a my vlastně pořád žijeme v nějakým postkomunistickým bohužel skanzenu, pořád se prostě potýkáme s tím, co se tady stalo za socialismu. Vyloženě v tom zemědělství velice, protože tady ty sedláci, kteří tady fungovali, kteří třeba fungují v tom Rakousku, ve Francii, Belgii, do dneška a ta krajina je tam, nebo v Anglii, a ta krajina je tam zdravá z velké části, tak u nás nejsou, protože byli zlikvidovaní za těch komunistů a pomaličku se to vrací. Takže ten socialismus tady právě nadělal velkou paseku. To je, vůbec bych to takhle nestavil, jakože nějaký kapitalismus nám tady zavinil, že něco zlé. Není to tak. Princip velkých ánů není princip socialismu. Není. Když se podívá do USA, uvidíte, co to jsou velké ránu. USA je určitě kapitalistická země, jenom prosím. Mají úplně jiný přírodní podmínky. Mluvíme o Evropě. Já se obloval, moje závěry jsou úplně takový, že moji paní volila, že nám utekla kráva, takže já musím letět. Mějte se krásně. Já už nebudu dlouho zdržovat. Já jenom bych chtěl poznamenat, že já a teda několik desítek kolegů, kteří se vlastně zabýváme těmi posudky různými, tak my musíme taky dělat určitý kompromis. Protože my jsme vlastně mezi dvěma mlýnskými koly. Na jednu stranu je ten investor, ten developer, který se to objedná a ne vždycky je to úplná bláznivina, je potřeba trošku ti lidi někdy mírnit, ale na druhou stranu jsou zase až extrémní požadavky ochrany přírody. Nebudu teďka říkat, jestli je to státní, nebo jestli jsou to nevládky. A já si myslím, že takové setkání, jako bylo tady, že by mělo na pomoc tomu pochopení, aby jsme se dostali k něčemu, co bude rozumný. Protože tomu rozumí se nevyhneme, ty problémy, že někde není voda a tak dále, ty prostě jsou a budou. A na druhou stranu prostě nechceme to udělat na úkor něčeho v té přírodě a krajině, co bychom zničili ještě víc, než to je. Já vám řeknu jenom, radu, prosím vás, když musíte nějakou názor, co jak je, snažte se dobrat zdroje, z jakého to je. Uslyšíte spoustu údajů o tom, jak les vyrábí vodu. Není to pravda, les tu vodu zadrží díl. Nejsou to věci, které by si někdo vymyslel, jsou to věci, které jsou odměřené, protože na Slovensku měli tři povodí vedle sebe na prostředních podmínkách, jedno zemědělství, jedno zalesnění, jehli snatým, druhým snatým. Ten les hospodaří se 120 mm půdy, to se ta zemědělská o 30 mm míní, takže ten les tu vodu odpařuje o 2 měsíce díl. Ale v souhrnu to dopadne úplně stejně. Takže takhle je to skoro se vším. A tak jenom krátce, víceméně v návaznosti tady na ten rozpor, který se tady zase objevil mezi funkcemi krajiny a nádržemi a podobně, tak jenom vlastně je to něco, co se objevuje hrozně často už vlastně za celou dobu, co si pamatuju, že se tady v tom prostředí pohybu, což není zase ještě dlouho, ale už vlastně od počátku vždycky byla v uvozovkách jedna strana, která tvrdí, že krajina vlastně všechny ty vodohospodářské funkce je schopná nějakým způsobem pokryt, když bude přirozená, když bude fungovat správně. A zase druhá strana, která zase říká, že to vlastně není možné. Přijde mi, že opravdu ty funkce je potřeba
sice hodnotit dohromady, ale oni jsou opravdu oddělený. Jo. Těžko dostaneme vodu z krajiny do těch kohoutků, jo. Pak se musíme dívat po těch jiných řešení, ať je to třeba voda z řek, nebo různý recyklace, nebo omezování spotřeby, nebo cokoliv, ale společnost se sama musí rozhodnout vlastně, jakým způsobem vlastně chce nakládat s tou vodou v krajině, vodu v nádržích, jakou vodu chce pít a jakým způsobem s tímhle se vyrovná. Vlastně tak, co se týče té klimatické změny, jenom na to krátká reakce, tak vlastně vypadá to, že opravdu ty nádrže nějakým způsobem můžou fungovat. To není, že nádrže vyschnou, ale ta voda se spotřebuje na ty účely, které má samozřejmě. Ale vypadá, že i v budoucnu je schopná, nebo jsou ty nádrže teoreticky schopný vlastně tady ty funkce pořád plnit. No, je to pořád jenom nějaká diskuze o tom, dohodnout se, který účely jsou pro nás prioritní a jak zajistit ty účely, které nemůžeme nějakým způsobem odříznout. Díky. Věřím, že i vaším jménem můžu členům našeho panelu poděkovat. Vám všem děkuji za aktivní účast. Náš čas vypršel, ale myslím si, že ta diskuse, kterou jsme zvládli, byla velice, velice účelná. Ještě jednou děkuji.